Ale řekni, musíš to i říct. Jo, ukaž ten nápis na to. Počkej, ono to není vidět, já jsem daleko. To má špatný zaostření. FIFA hlavně to nedávej na YouTube zase. Běž, to je její mobil. Běž, Niky, dělej. Hej. Dělej na tu holku. To zrovna znám. Hlavně ne, Niko z Bárovky. Niko z Bárovky fakt ne. Tam znám skoro všechny. Tam mám fakt. Dělej, srabe. Ne, fakt ne. Jo, tady. To zrovna... Ty si děláš prdele, ty, abych se bál. Jo, tady, ty, jo, dělej, tady. Dobře, ty. Hej, to byla v pohodě, ta ženská úplně. To byla úplně. Dobrý den. Ty vole, dobře, ty. Hej, ale ty jsou v pohodě, tyhle lidi. Takhle na ten mobil. No tak, ty jsi kráva. Hej, to budu natáčet takhle teď. Jo, yes. Takhle je to lepší. Ty vole, tam je... Ne, asi. Ne, asi ne. Ne, fakt ne. Bez, už někdo není. Na tu holku je. Hej, teď vychází. Hej, ty Větnamky fakt nebo. Hej, já je znám taky. Hej, Niket, Asi. přijde pro tebe mamka nebo někdo.